Máme za sebou ty tři nejzákladnější tělesa: krychle, kvádr a válec. Začali jsme s těmito tělesy právě z toho důvodu, že se v nich dobře počítá. Je snadné si odvodit ty vzorečky, ať už je to povrch nebo objem, případně nějaké uhlopříčky, a je to takový hezký názorný příklad. A už máme trošku pár těch vzorců a odvození za sebou. Teďka se budu snažit zobecnit ty předchozí úvahy a hovořit o kolmém hranolu. My jsme nějak nekategorizovali ty předchozí tělesa, ale můžeme to udělat. A tohle kategorizování, respektive zobecnění, nám pomůže u výpočtu mnoho dalších těles. Co je to pro nás kolmý hranol? Nebo co je to hranol obecně? Tak hranol je pro nás nějaké těleso, které se skládá z dvou rovnoběžných podstav. No a tyto dvě rovnoběžné podstavy spojují ty stěny, které dotváří to celé těleso. Jak už název vypovídá napovídá, tak máme kolmý hranol, což je ta chvíle, kdy ty stěny jsou kolmé na ty podstavy. My můžeme mít i něco, čemu se říká kosý hranol, v takovém případě by ty stěny byly trošku nakloněné, ale ty podstavy by byly stále rovnoběžné. Ale takovým výpočtům se nebudeme věnovat, pro naše e, úvahy bude bohatě stačit jenom to zaměření na kolmý hranol, tedy kdy ty stěny budou kolmé. No a všimněte si, že krychlé i kvádr je speciálním případem kolmého hranolu, kdy ta podstava, nebo ty dvě podstavy, které jsou spolu Spojeny těmi stěnami jsou čtverce, respektive obdélníky. Válec je tak trošku výjimkou. Válec je rotační těleso, které vznikne rotací kolem své osy, nebo si to můžeme představit tak, že nějaký obdelník rotuje kolem přímky a vytvoří ten válec. To není tak úplně hranol, respektive kolmý hranol. Ta úvaha je taková, že když máme obecně kolmý hranol, tak tou podstavou může být libovolný n-úhelník, mnohoúhelník. Typicky to bude nějaký pravidelný, aby se dobře počítalo, ale může to být jaký mnoho, jakýkoliv mnohoúhelník. No a ta úvaha u toho válce je taková, že bychom o tom mohli přemýšlet tím způsobem, že podstavou je pravidelný n úhelník a to n pošleme do nekonečna. Tedy, že budeme v tom pravidelném n úhelníku tolik těch vnitřních úhlů a tolik těch stran, že to v podstatě splyne v tu, kružnici, v tu kružnici. Proto je to taková kategorie sama pro sebe, co se válce týče, ale ten kvádr a krychle skutečně spadá do kolbých hranolů. No a proč o tom hovoříme? Já bych chtěl, abyste věděli, že nemusí nutně tou podstavou být jenom čtverec nebo obdélník. Může to být i trojúhelník, nebo to může být pětiúhelník, šestiúhelník a podobně. A ty úvahy budou stále stejné. Ty výpočty jsou, jak jsme si napověděli právě u těch předchozích jednoduchých těles. Co se objemu týče, tak ten počítáme tak, že vezmeme obsah podstavy, Krát ta výška. Takže obsah podstavy značíme jako SP, krát ta výška, která je samozřejmě kolmá na tu podstavu, protože máme kolmý hranol. No a takhle počítáme objem. A tohle byla skutečně ta naše úvaha, kterou jsme volili, když jsme počítali objem toho válce, nebo objem toho kvádru, nebo objem té krychle. U toho, válc, u toho kvádru a krychle je to takové trošku jednodušší, tak úplně nebyl nutný tenhle pohled, ale u válce to bylo právě potřeba a tam jsme si to zdůrazňovali. Stejně jako když potom počítáme povrch, tak jak spočítáme povrch, tak to je obsah dvou těch podstav, které jsou rozměrově stejné a rovnoběžné, takže máme dvakrát ten obsah podstav, protože to jsou stejné podstavy, dvakrát obsah té podstavy plus obsah toho pláště. Takže plus SPL. A to je povrch. No a všimněte si, že já se nemusím vůbec nějak soustředovat na to, co je tou podstavou. Já prostě v tom vzorečku můžu říci, že objem je obsah podstavy krát ta výška a povrch je dvakrát obsah podstavy a obsah toho pláště. A je mi jedno, z čeho se to skládá. Proto bych chtěl, abyste měli tu zobecněnou úvahu, že tou podstavou nemusí být nutně jenom čtverec nebo obdelník. Jak vidíme třeba v příkladu zde. Může to být trojuhelník, může to být pětiúhelník, může to být šestiúhelník, tou podstavou může být třeba i lichoběžník. To uvidíte všechno v těch řešených příkladech k tomuhle videu, takže se můžete podívat. Já tady, abych to dostatečně demonstroval, předvedu to, že tou podstavou bude pravidelný šestiúhelník. Takže všimněte si, že doteď jsme se nebavili o žádném tělesu, tělese, které by mělo jako podstavu pravidelný šestiúhelník, ale i tak to zvládneme počítat, jak uvidíme v příkladu zde. Takže máme kolmý hranol, který má podstavu pravidelného šestiúhelníku o hraně 6 cm a výšku 10 cm. Takže hrana je 6 cm, je to pravidelný šestiúhelník, takže každá ta hrana v té podstavě má 6 cm a výška je 10. Určite jeho objem a povrch. Dobře, tak začneme s tím objemem. Chceme určit objem. Tak objem, jak už víme, u obecného kolmého hranolu je obsah podstavy krát ta výška. Výšku známe, to je 10, takže jediný úkol pro nás je zjistit obsah té podstavy. Tak obsah podstavy. Víme, že podstavou je pravidelný šestiuhelník, takže si můžeme vzpomenout, že obsah, já to napíšu jako SP, že obsah toho, té podstavy, což je pravidelný šestiuhelník, je... Když to zapíšu konkrétně, použiju nějaký ten vzoreček, který jsme si odvodili u pravidelného n-úhelníku, tak je to n ve smyslu, no, tak já ho napíšu obecně. Je to n krát zlomek, a tady je a krát r krát kosinus fí děleno dvěma lomeno dvěma. Takže tohle je třeba vzoreček pro výpočet obsahu pravidelného n úhelníku. My si dosadíme za n naši požadovanou hodnotu. Máme pravidelný šestiúhelník, takže když dosadím, tak budu mít n je 6, protože máme 6 úhlů, tady bude stále dvojka. Co je a? Tak a je délka té hrany šestiúhelníku, což známe, to je 6. Krát. Teďka je R. R je poloměr. Dobře, tak já tady vytvořím střed toho šestiúhelníku, tak víme, že tady je, tohle je ten náš poloměr R, tady je ten náš úhel Φ. Tak když máme ten úhel Φ a chtěl bych zjistit ten, tak je to 360 děleno 6, protože chci ten úhel kolem dokola rozdělit na 6 stejných úhlů, pravidelný 6 úhelník, což je 60. A jelikož mám Φ jako 60, tak si můžeme lehce uvědomit, že když mám φ jako 60, tak ty zbylé dva úhly v tom trojuhelníku, když se koukám na jeden z těch šesti trojuhelníků, musí mít dohromady 120. Jelikož mají dohromady 120 a jsou stejné, tak vydělím dvojkou, mají taky 60. Takže když máme šestiúhelník, tak nám vznikne šest stejných rovnostranných trojuhelníků. A tím pádem tady mám délku hrany A, a jelikož to je rovno straný tak i to R je stejné jako A. Takže za to R můžu znovu dosadit šestku. Dobře, pak máme krát, kosinus, no a my už jsme φ samozřejmě určili. φ je 60 stupňů, takže φ děleno dvěma je 30 stupňů. Krát 30 děleno dvojkou. Tak, teďka můžu jenom krátit, takže já třeba zkrátím dvojku s šestkou zde, takže dostanu trojku, takže mám 3 krát 6 krát 6, schválně to zapisuji takto, krát kosinus 30, kosinus 30 stupňů je pro nás odmocně ze 3 děleno dvěma, takže máme odmocnina ze 3 děleno dvěma, takže můžu znovu krátit, třeba zde, zůstane mi trojka a mám 3 x 3 je 9, krát 6 je 54, takže máme 54 odmocnin ze 3 cm čtverečních. Takže všimněte si, nehledě na to, že nemáme žádné těleso, které by mělo podstavu pravidelný, jako pravidelný šestiúhelník, který neříkali jsme si žádný vzoreček, i tak v tom zvládneme počítat. Ta úvaha je jenom obsah podstavy krát ta výška. Teď víme, že tou to, to podstavou je pravidelný šestiúhelník, zjistili jsme obsah té podstavy, což je 54 krát odmocnina ze tří. No a to máme obsah podstavy, krát ta výška, což je 10, takže dáme krát 10 a voilà, máme objem, takže 540 odmocnin ze 3 cm krychlových trošku líp, centimetrů krychlových. A to je náš výsledný objem. Takže ta úvaha je stále stejná, nehledě na to, co je tou podstavou. Vždycky jenom upravíme ten výpočet při hledání obsahu té podstavy. No a teďka to další, co chceme spočítat, je povrch. Ten povrch je snadný, dvakrát obsah podstavy plus obsah toho pláště. Tak, dvakrát obsah podstavy. Tak máme dvakrát obsah podstavy už jsme zjistili, to je 54 od ze 3 plus a teďka chceme obsah toho pláště. Tak z čeho se skládá plášť? Tak všimněte si, že plášť je v tomhle případě, jelikož máme podstavou pravidelný šestiúhelník, tak ten plášť je složený z šesti stejných obdélníků. Když se třeba dívám na tento obdélník, tak ta spodní strana, to je délka té hrany, tedy 6, takže tady mám šestku. No a tahle vrchní hrana, řekněme, nebo ta strana toho obdélníku je ta výška, což je 10, takže je to obdélník 6 na 10, což ten obsah toho obdélníka umíme lehce určit, to je jenom 6 x 10, jenom vynásobíme délky těch stran v tom obdélníku. Takže máme 6 takových obdélníků, no a obsah každého toho obdélníku je, že vynásobíme ty strany, tedy 6 x 6 x 10. Takže jako výsledek dostáváme 2 x 54 je 108, Odmocním ze 3 plus 6 x 6 je 36, krát 10 je 360. Takže tady máme tohle jako výsledek a samozřejmě centimetry čtvereční v tomhle případě, protože je to povrch. Takže to nejdůležitější, co chci, abyste, abyste, si zapamatovali z tohohle videa, je, že nemusíme mít nutně pouze kvádr nebo krychly. Tou podstavou může být cokoliv jiného. Je to jenom kolmý hranol, takže tohle jsou obecně ty vzorečky. Objem je obsah podstavy krát ta výška. Když mám povrch, tak je to dvakrát obsah podstavy plus obsah toho pláště. A prostě jenom ten výpočet uspůsobíte tomu, co zrovna počítáte, respektive co je zrovna podstavou. Takže se nám může stávat, že to bude hranol, kde podstavou je pravouhlý trouhelník, nebo rovnoramený trouhelník, nebo lichoběžník, nebo kosočtverec, nebo to bude nějaký víceúhelník, jako třeba pětiúhelník, šestiúhelník, tam už to typicky bude pravidelný pětiúhelník, nebo pravidelný šestiúhelník, ale tou podstavou může být v podstatě cokoliv. Pokud máme dvě stejné podstavy, které jsou přímo nad sebou rovnoběžné a máme kolmé stěny, tak je to pro nás kolmý hranol a platí pro něj tato pravidla, která můžeme teďka lehce využívat. Takže tohle byl ten konkrétní výpočet v tom, pravi, v tom pravouhlem hranolu nebo kolmém hranolu, kde jsme měli tu podstavu pravidelný šestiúhelník, ale jinak, jak říkám, může to být úplně cokoliv.